Ahoj, tady je Jane a já vás vítám po druhé v Redfallu. Tak a jsme zpátky u Laily. A přímo tady se dá změnit jižnost, což je super. Já zatím budu pokračovat. Teoreticky by se tady dal vytvořit i nový hrdina, tak zatím pokračujeme s Lailou, nicméně na streamu potom asi vyzkouším někoho dalšího. Tak jsme malinko jinde, než kde jsme včera skončili. Stále tu však máme úkol promluvit si s doktorem. Já jsem v tom sklepě, kde se předtím vampír živil. Tak oni z toho udělali očividně ložnici. Terence Hunt. Miss Ellison, I'm so happy to see you. Dr. Hunt? Oh my god, I'm so glad you're okay. I don't want to think about what would have happened if you hadn't shown up. I'm taking care of everyone here. Sick, injured, and everything in between. If you need medical supplies, come to me. But only take as much as you need. There are other people here who need help just as much as you. Strange situation. Já teď aktuálně asi nepotřebuju. Někteří spojenci požární stanici poskytují medical supplies, lockpicks, zbraně. Okay. We could have died. Glad the Reverend kept those flares. Tak jo. Nicméně teda... I'll be here if you need me. Chápu. Reverend Eva? Joe Creeman, real man. Tak ten si asi zatím nechce povídat, protože si nejdřív máme promluvit s Evou. OK. You must be Layla. I'm sorry you got wrapped up in all this. Zajímavá, reverendka. We all got wrapped up, didn't we? I'm Reverend Eva. It's nice to meet you. Sorry it couldn't be under better circumstances. We were at the homeless shelter before this, but... Anyway, I do the organizing around here. Sending people for supply runs, scavenging, getting people to safety. Sometimes they bring back useful stuff. Check the trunk from time to time. Whatever's in there is yours, if we can spare it. I should check on him. Lost and found. Aha, takže já si tady můžu sice pořídit lockpick, ale musím si na něj dřív vydělat. Nice. God be with you. Si taky, mu ta si nechce pokecat. Anna. Layla, nice to meet you. You too. I'm Anna.
And this is my husband, Joe. You ran into one of those creeps, yeah? Only way to kill him is with a stake to the heart. Makes him pop like a firework. Those loonies, you can take out with a regular gun, though. And we got plenty of those. This stake's free, but you gotta earn the guns out of my stash. Sorry. She's not sorry. I ain't sorry. Anyway, nice to meet you. Jesus, my back is killing me. Ask Allison pregnancy edition. Aha, okay. Refresh supplies za 2500. Krásné. Tak jo, a máme tu něco jako briefing table. Ano, a hero customization už jsme tak nějak zvládli. Podle všeho bych teda měla mít jednu pistoli a dvě zbraně s kulíkem. Proč to předtím nešlo použít? Netuším. To musí být tenhle stůl. Ne? Ne? Tak tohle je hodně stupidní. Dobře, takže... asi někde tady. Jsem byla už asi 6krát. Ještě to mohlo být opatro výš. No ty vole. Tak jo, tady máme mise. Takže lidi, co se skrývají ve stanici požární, potřebují nějaké další krámy, aby přežili. Pár krámů dole ve městě by mohlo mít. To potřebují. Okay, this much is true. One, my name is Layla Ellison. Two, Redfall is full of blood-sucking monsters. And three, I have these weird powers. I probably should have started with that last Otherwise, one. There's a lot of things I'm not so sure about. This whole town was fine until like a week ago. I was doing my master's degree. Everything seemed normal, except the missing people. And the weird symbols everywhere. And how no one went out at night anymore. Okay, I should have noticed this sooner. Some of us tried to get away on the ferry. These monsters broke the sun and sucked all the water away. Because of course they did. Now we're all trapped here. No one is coming to help us. No one is going to tell us what to do. The people holed up here need supplies.
in and out, downtown, just to pick up some stuff. It'll be easy. Right? Jo, tak asi někam jdeme. Jo, mohla jsem se svést. Takže otevři Mkem mapu. Jasně, takže víceméně vyjdu ven a půjdu doleva po cestě. Tak jo. Sky. I am the Hollow Man. What the hell was that? The Hollow Man? That sounds like something out of a horror movie. But, I guess we're in one. Dobře, takže očividně nepůjdu doleva, protože obchody, ale půjdu doprava, protože se potřebuju podívat na crash sites. Jasně, takže si můžu nechávat vlastní markery. Třeba. Nice. Tak hlavně, že tam mám ten kulíček. Kam jste šli? Chceš říct, že jste se sami odbouchli? Flare gun. Okay. Okay.
Tak to bylo opravdu zajímavé zpestření. To jsem těsně nestihla. Takže dobré ráno, dáme si to ještě jednou. Ready to save the world. Rozhodně. Já jsem ani nedošla na svůj vyznačený punkt. Tak jo. Možná bych mohla vyzkoušet tu druhou zbraň. Už jsme u toho, mám nějaký XP? Nebo se mi to všechno... OK. Kde jsi? Slyším, ale nevidím. Tak to není úplně dobrý, co? Dobře, takže dvěma upírům asi ne. Dobře, kde jsme to skončili. Takže, po naučení pro příště, nehrát si na Supermana. I see you too. Wow. Just one bite. Ah.
Dobře. Je ta zbraň sice strašně pomalá. Ale vlastně celkem funkční. A taky právě došla munice. Medical supplies, to se celkem hodí. Tohle bude trochu problém. Take that, bloodsucker. No, ne, že bych měla moc munice. A skoro se mi chce někde přečkat do rána, nebo tak? Že očividně supermanský postup tady úplně nefunguje. A historical marker. These are all over town. Jo, že by se mi konečně otevřela možnost někam cestovat. To se potom bude přece jenom o trochu líp umírat. Dobře, takže marker máme. Teď se zase někam schovám. Ježíš, tamhle je upír. Tak tam se schovávat nebudu. Tak, co to máme dál? Ah, supper club. Aha. Hmm.
Aha, tak ale na to stejně nemám munici. To je snajpa. A musím teda potom vytahovat tuhle zbraň, protože ta jediná má teďka na konci kolík. A tady je tahle ta krásná mlha, do který bych asi teda úplně neměla líst, jak jsem pochopila. Když můžeme to probnout, co se stane. Dobře, tohle to je Stake Launcher, takže vlastně polí komet. Který vlastně vrhá. Vrhá kolíky aj z dálky. Vidíš je v tom, že máme právě jeden. Tak to mi úplně nepomůže, tak to asi teďka asi stejně radši nechám Grimtide. Protože prostě potřebuju ten kolík mít v ruce. Když se nám něco krásně leskne. Jako někde v té mlze by asi měl být upír schovaný, nebo tak. No, tohle už je mrtvý. Očividně je tady spousta míst, která se dají vybouchnout. Dobře, teď se nějak teda potřebuju dostat dolů. Abych se mohla přiblížit tamhle místu dopadu, ale teď je otázka, jak se teda dostat až na ten ostrov. Jestli když tady sejdu dolů, bude tam nějaký molo nebo něco? Připadá mi vlastně super bezpečný se pohybovat po oblasti. Aha, ona tu není voda. Tak to pak jo. Po těchto temných oblastech v noci zkrátka. Dobrá, dobrá. A na to, jak se mi podařilo dostat se tomu vrtulníku a kolikrát jsem přitom ještě umřela. Na to se podíváme zase příště, takže nezapomeňte na like a odběr. Jen se pro tuto chvíli loučí, ale už brzy tady bude další video z Redfallu. Tak se mějte krásně a zatím ahoj!